Vítejte u nového dílu pravidelného hokejového magazínu stanice O2 TV Sport s názvem Ice Time. Dnes se opět podíváme do zákulisí nejvyšší soutěže, kde rozebereme specifika letní přípravy v extraligových podmínkách, nabídneme vám netradiční souboj v ochutnávání ovoce a ve spolupráci se serverem eSport.cz představíme talentovaného litvínovského útočníka Jana Mišáka. Užijte si následující půl hodinu s Ice Timem. Zatím to poznat není, ale třeba už v únoru, až se sezóna bude chýlit ke konci, a určitě třeba v dubnu, až bude vrcholit playoff, poznáme, jak jsou na tom jednotlivé kluby s fyzičkou a energií. Poznáme, jak moc se jejich hráči přes léto věnovali tréninku. Přes léto určitě trénuje nějak každý profesionál z extraligy. To je nepochybné, jinak by se do nejvyšší soutěže nedostali. V kvalitě a intenzitě tréninku jsou ale obrovské rozdíly. A není umění ty kluky připravit tak, že na tom budou super v září, v říjnu a v listopadu. Tam se začíná lámat chleba od toho listopadu dál. Tam se víceméně pozná to, jak na tom kdo je. Kluby mají vlastní tréninkový plán, který ale nemusí vyhovovat všem hráčům. Trendem poslední doby je najmout si vlastního kondičního trenéra, který připraví několika týdenní trénink na míru. Michal Břetenář se tomu věnuje spoustu let. Mezi jeho klienty patří Jakub Klepiš, Vladimír Rod, Petr Vrána, Jakub Kindl a desítky dalších hráčů. Je samozřejmě zastáncem individuální přípravy. Tady v Čechách pořád prostě mně přijde, že je pro nás jako důležitější ta týmová, pro nějaký to pomyslný stmelení, nebo já jsem zastáncem prostě ty individuální, no, takže já na společný přípravě nevidím jako nic moc pozitivního. Podobně to vidí i Michal Klofáč, který přes léto připravuje například útočníky z NHL Tomáše Hertla a Filipa Chlapíka, nebo spartianského Daniela Přibyla, kterému pomáhá na led po těžkém zranění kolene. Když máte tým, tak nikdy ten trenér nemůže udělat ten trénink tak, aby vyhovovala všem. To nejde. Někdo je prostě rychlostní typ, někdo je vytrvalostní typ, a když někomu dáte nějaký trénink, tak pro někoho může být úplně lehký a pro někoho úplně těžký, ale ne proto, že ten hráč je lepší nebo horší, ale protože prostě v podstatě je to jiný typ hráče. Kluby tolerují v různé škále benevolence, když hráči nejedou podle společného plánu a věnují se svému rozvoji individuálně. Hlavně starší hráči mají zelenou. Kondiční trenéři ale upozorňují na jednu důležitou věc. V případě, že by vyšly výsledky testů asi špatně, tak bych to pak nějak řešil, ale ty kluci většinou vědí, co mají dělat, a i ty kondiční trenéři, takže nebyl problém. Když Ptáček mluví o testech, má tím na mysli vstupní cvičení, které ukáže, jestli je hráč před sezónou v dobré kondici. Pokud by nebyl, hrozí mu i pokuty. Další věc je, že skupina rovná se tým. Už předsezónní společná příprava znamená utužení kolektivu. Zatím ta doba je taková, že opravdu týmy se snaží držet i přes léto ten mančaft pohromadě, který se tak nějak trošku ucelí. Tak ta kultura, tak jako to je třeba v Americe, kdy kluci mají úplný volno od všeho, prostě nějaký 4 měsíce a pak se sejdou, tady ještě není. V té skupině si člověk užije i srandu, hokej je kolektivní sport, tak z tohohle pohledu asi dobrý, jako to dělat dohromady. Můj názor je takový, že i když to je kolektivní sport, tak furt ten kolektiv tvoří jednotlivci a každý z těch jednotlivců má úplně jiný limit, úplně jiný přednosti. Marian Voda zná oba světy. Pracoval pro Litvínov a Hradec Králové, kde připravoval celý tým. Klubový hokej ale opustil a dnes se specializuje na individuální tréninky. K jeho klientům patří třeba Michal Frolík, Filip Zadina nebo hvězda Edmonton Oilers, Němec Leon Dreisaitl. Tie možnosti v českej lige alebo na slovenskej alebo v ligách, kde sú celoročné kontrakty, sú také, že ten klub chce mať tých hráčov pod kontrolou celoročne. Takže tu možnosť individuálne je prípravy nemajú, ako z jakého to je dôvodu, to je otázka na vedenie klubov, ale zatiaľ je to tu vo väčšine klubov nastavené takhle a už začínajú byť indície z pár klubov, kde sa začína uvažovať alebo už aplikovať aj ten systém individuálneho tréningu, teda není to iba u tých starších hráčov, ktorí to vo väčšine klubov majú schválené tým vedením, ale začína sa to objavovať už aj
o větším rozsahu v těch týmoch. Někteří mladí hráči ale svým přístupem a odhodláním už dávno přerostli extraligu. Jsou to budoucí hvězdy světového hokeje. Jedním z nich byl například Martin Nečas. Krátce po draftu stoupil na váhu. Ručička mu ukázala 62 kg. Dal si plán během 2 let nabrat 20 kilo. Našel si přes internet trenéra Miloše Pecu a dojížděl za ním z Brna do Liberce. 300 kilometrů tam, 300 kilometrů nazpátek. Takové odhodlání se jen tak u mladého hráče nevidí. Jsou ale i další. Voda má příkladného klienta v expardubickém Filipu Zadinovi, ze kterého bude za pár let také prvotřídní hvězda v NHL. Břetenář se potkal taky s jedním velmi odhodlaným mladíkem, který má před sebou zářnou budoucnost. Kuba Louko. To je podle mě kluk, který to má fakt jako vydřený, ví, co chce, ví, proč to dělá. A letos se to i ukázalo na tom draftu, nebo respektive na těch combine testech, kdy byl hodnocený jako nejlíp připravený český hráč. Ale u něj to je prostě opravdu podložený tím, že on tomu dává všechno. On i během roku, i když měli náročný program skrz mládežnický repre nebo skrz extraligu, tak opravdu se snažil minimálně jednou týdně dojíždět z Chomutova. Takže on to opravdu si to v té hlavě nastavil tak, že se tam prostě chce dostat a i v té přípravě teďka evidentně dělá všechno pro to, aby se tam udržel nebo aby tam zůstal. Tlačí extraligové kluby na své hráče dost, aby už do přípravy naskočili ve skvělé formě? Česká republika v tomto směru určitě zaostává. Ten tlak na těch hráčů, kteří hrají v Americe nebo v Kanadě, je vyvíjaný oveľa větší tam. Či je to mladý hráč, kde to je logicky ještě intenzivnější, alebo starší zkušený hráč, nikdo z nich si nemůže dovolit tam něco zanedbat. Otázkou je, jestli je vůbec fair srovnávat českou ligu s NHL. V tuzemských podmínkách není tak velká konkurence, není tu tolik peněz a proto i nároky jsou nižší. Vyplývá to aj z mentality, aj z toho, čo tu je zaužívané. Hrozně sa tu tlačia tie metódy pred nami a nikto si netrúfne to radikálne zmeniť. Ide sa radšej takouto pohodovou cestou, ktorá nejak funguje. S tým ale úplne nesouhlasí Jan Snopek, ktorý si myslí, že styl přípravy sa otevírá svetu. Přebírá se to z zámoří, některé věci se tady i snaží pilovat, nechci říct, jakoby česká škola asi ne, ale prostě nějaký zajetý režimy, které už tady dlouhodobě jsou, tak se snaží upravit tak, aby ta příprava byla co nejefektivnější, aby se opravdu nemrhalo časem v té přípravě nějakýma dlouhodobýma věcma, které třeba i nefungují. Ve výsledku je ale možná jedno, jakou cestou se hráči ubírají. Ti nejlepší se prosadí tak jako tak. Nejlepší udělají v tréninku víc než ostatní a brzy přerostou mantinely české extraligy. Na druhou stranu pořád v dnešní době je spousta kluků a to mě přijde dost smutný, protože v dnešní době těch informací, jak trénovat, je prostě spousta, který prostě udělají letní přípravu a začne sezona, slezou z ledu a odchod. Prostě nic navíc jako nevidíte, že by udělali a u některých mi to přijde fakt jako i škoda, protože jsou třeba hodně šikovní hokejisti, ale prostě ta hlava, no. Ta hlava v tomhle tom je prostě zásadní. Jako brát to tak, že investují do sebe. Oni si tím prodlužují tu dlouhověkost. A pak kolikrát ty kluci přijdou, když jim je 30, 35 a už tady jsou v podstatě jenom proto, aby si tu kariéru třeba o rok prodloužili a ještě si vydělali nějaký peníze a to mě přijde hrozná škoda. V dalším díle našeho pořadu jsme vyrazili do Litvínova za teprve 16-letým Janem Mišákem. O tom jste možná před pár měsíci ani neslyšeli teď, ale jak jste si všimli, do české extraligy vlétli jako voda. A já vám ho teď představím trochu blíž. Pozor teď na Jana Mišáka. Jan Mišák a dává svůj první extraligový gol. Je super, že se po dlouhé době našel někdo, kdo má v sobě tu schopnost hrát v takovém věku a nejenom hrát, ale i hrát velkou roli v tom týmu ve druhé lajně,
věřím, že Litvínov s tím správně naloží i díky zkušenostem Josefa Beránka, který to s mladými umí. Pro nás je to po dlouhé době mladý hráč, 16-letý, který nastupuje za dospělé a nastupuje v druhé formaci, což je velice dobře, my jsme za to rádi a věříme, že nám to pomůže jako klubu, ale v této sezóně, ale určitě i jemu v jeho kariéře a bude nám dělat radost třeba někdy ve světě. Když to vezmeme po pořadě, tak tvůj první start za Litvínov hned si překonal Roberta Reichla, tak jak tohle bereš? Nebo kdy jsi věděl vlastně, že ho překonáš? Řekli mi to tak týden před tím zápasem, nějaký tady rozhovor byl, jak mi to řekli, jinak jsem to vůbec jako nějak neřešil a nevěděl, ale jsem Roberta Reichla překonal v tomhle tom, ale myslím si, že Roberta Reichla už nikdo nepřekoná v tom, co dokázal v celé kariéře, takže je to aspoň čest, že aspoň takhle. Třetí zápas, první gol, hned druhý nejmladší střelec, co to pro tebe znamená? No, znamená to pro mě moc, i ten gol mě potěšil hodně. Jak jsi zapadl do litvínovské kabiny? No, myslím si, že jsem zapadl dobře. Teďka momentálně, když se daří, tak je tam pohoda, je tam sranda, takže je to dobrý. Když se vrátím ještě úplně na tvé začátky, tak ty jsi prý úplně nechtěl trénovat. Jsi nerad chodil na tréninky. Já jsem chodil, mě vadilo to oblíkání do té výstroje, to bylo hrozně, jako u mě to bylo hrozně nadlouho i s těma bruslem a všechno, takže jsem byl z toho znechucený, ale pak mě to chytlo a baví mě to až doteď. V kolika letech jsi vůbec začal? Začínal jsem ve třech letech, jsem začal dělat ty první kručky u hrazdičky tam dole na spodním staďák. Ty tu kolem sebe máš hrdiny z Nagana, máš tu Jirku Šlégra, Pepu Beránka, tak dostal jsi od nich nějaké rady hokejové? Jo, určitě jsem dostal nějaké rady, jak nejsem nervózně a okolo těch fanoušků vždycky mi poradí nějak. Nagano si nezažil, tak předpokládám, že ho znáš z vyprávění, tak znám co vyprávění, jsi slyšel? Nebo od videa si asi už viděl. Vyprávění od rodičů, od když tam byli v Praze a koukal jsem i na záznamy, když to přehrávali znova, takže jsem to viděl taky. Řekni mi, jak to stíháš všechno dohromady skloubit? To máme hokej, školu, máš přítelkyni? Mám. Tak ještě přítelkyni. Snažím se to všechno vtíhat a občas něco nestihnu, ale naplánuju si to tak, abych všechno stihnul. Takže. A protože Honza po tréninku pospíchal na vyučování, vyrazili jsme do školy s ním. Co tě nejvíc baví ve škole z předmětů? Co mě baví? Tělocvik, matematika, když to chápu. Většinou to nechápu, protože tam jako nejsem, ale když to chápu, jak mě to baví slovní úlohy, takže to... Říkáš, když tam nejsi, takže máš individuální plán? Mám individuální plán. Jak to vypadá ten individuální plán? Momentálně teď obcházím učitele a domlouvám se s nima s každým osobně, jak to budu mít, jestli budu chtít, abych zkoušel po škole nebo něco na internetu. Takže. Když už jsme v té škole, Honzu si trochu vyzkoušíme. Víme už, jak na Nagano vzpomíná, pozná ale z fotek známé hrdiny historického úspěchu z roku 1998. Tak začneme prvním. Kdo je tohle? Dominik Hašek. Výborně. Jiří Šlégr. Je to Patera nebo? Ne. No? Tak nevím. Je to Jan Čaloun. Aha, Růžička Vladimír. Tak nějakou návodu, je to útočník. Uh-huh. Je to kladenský útočník. Bývalý kladenský útočník. Je to Martin Procházka. A to je můj reprezentační kouč, to je Libor Procházka. Kdo je tady na té fotce s Jaromírem Jágrem? Svoboda? Výborně. Jirka Robita? Golman. To nevím, on to je Čechmánek. Já myslím, že Honza poznávačkou z hrdinů z Nagana prošel. S dalším zajímavým hostem se uvidíme zase za týden. Čau. V dnešním vydání magazínu Ice Time na vás ještě po pauze čeká netradiční souboj v ochutnávání ovoce a také pravidelné rubriky Social Feed a Top 5 momentů uplynulého týdne od eSport.cz. Hruška. Hruška. Jabko.
To je meloun, nějaký žlutej. Nikdy nevím, co to je. Mango. To na ní neexistuje, ne, tohle ovoce. Nějaká zelenina. Ale nevím jaká. Já nevím, nějaká divná okurka? Nevím, okurka. Cuketa? Nektarinka. Ne. Ne, vluma. Broskev? Já mám ponětí, co kyselého. Není to dobré. Kedlubna. Kedlubna? Že jo? Řepa. To je to... Ten brambora, batáta, to je fuj. Nevím. Je to hnusný hromě, ale... Avokádo. Nektarinka. Broskev. Nektarinka. Se děsím úplně. To je Petržel, ne? Ne, jak říká Titler. Jo. Řapikatý celér. Řapikatý celér. Ty vole. To se v Čechách nepěstuje teda. Já nevím, co to je. Tak tohle musí být také dlubna. Ne. Oprava. Nevím, co to je. To vím. Ale vzpomínám si. Nevím. Kopr. Fuj. Je to kopr? Kopr. To je chlupatý? Já to, to nedám prostě. Co jste udělali? To je kopr, fuj. A já to věděl, protože ho nenávidím. Je to kopr, že jo? No, kopr. Ty vole, to mi se říkám. Liči, ne? Ne, passion fruit. Nevím, granátový jabko? To je blbost, ne? Marakuja, passion fruit. Tyvole, to zatrestlo. Habanero, papička. Chili, vole. No, kaprička nějaká chili. No, děkuju teda. Vrhněme se do světa sociálních sítí. Na internetu najdete ledacos, třeba jak si z hokejové branky udělat houpací síť. Než se brusle rozhodnete pověsit na hřebík, využijte je třeba jako květináče. Kometa má i zvířecí příznivce, i když tento pejsek se netváří zrovna radostně. Asi viděl jen poslední 3 utkání Brňanů. V hokeji se z chlapců stávají muži a v Chomutově se z mužů stávají otci. V září se s nimi u Pirátů roztrhl pytel. Po Romanu Chloubovi se fotkou z porodnice pochlubil Bohumil Young. Gratulujeme! Radost spojenou s nostalgií rozvířil na severu Čech Jakub Lauko. 18-letý útočník podepsal 3-letý nováčkovský kontrakt s Bostonem a ten jej přesunul do juniorské ligy. Do Chomutova se tak Lauko v nejbližší době nevrátí a proto svému někdejšímu klubu poděkoval za všechny dosavadní zkušenosti a zážitky.
Peter Mueller po příchodu chválí Extraligu. Podle amerického forwarda je česká nejvyšší soutěž jednou z pěti nejlepších lig světa. Tak to máme radost. Bílí Tygři mají nově polepený autobus. Severočeši v novém designu vyrazili poprvé do Zlína a tam loupili. Vyhráli vysoko 7-2. Trenér Filip Pešán sice okamžitě po utkání euforii Liberce mírnil, ale nikdo už nevezme vstřelený hetrik Michalu Bulířovi, který na 3 góly čekal 315 zápasů. Liberec potěšilo také ocenění nejlepší akademie uplynulé sezóny, které převzal před domácími fanoušky. Obránce pražské Sparty František Gajdoš se nedávno dočkal nečekané nabídky. Byl totiž povolán do přípravných utkání české osmnáctky s Ruskem. Jenže Gajdoš je Slovák a nemá české občanství. Vzal to však s humorem. Trenér Alois Hadamčík se od této situace distancoval. Litvínov válí. Verva počítala po úvodních 4 zápasech plný počet bodů. A i když následně přetlačila Karlovy Vary až v prodloužení, stále je jediným celkem, který ještě neprohrál. Zaslouženě tak Chemici vedou tabulku Tip Sport Extraligy. Velkou zásluhu má na úspěchu Vervy Viktor Hýbl, dosavadní druhý nejproduktivnější hráč ligy. Na svém kontě má už více než 600 kanadských bodů ve žluto-černém dresu. A za Litvínovem pevně stojí fanoušci. Do Karlových Varů dorazili 3 autobusy ropáků. Kdo je ale v aktuální sezóně zatím pořádně zachmuřený, tak to je kouč Chomutova Vladimír Růžička. Piráti ztroskotali bez bodu na dně tabulky a od Plzně navíc před vlastními fanoušky schytali nepříjemnou 9-gólovou porážku. Útočník Indiánů Vojtěch Němec se blízkl 4 góly a vtipkoval, že to bude mít v kabině pořádně drahé. A vraťme se ještě k prvnímu gólu Sparťana Jana Buchteleho v aktuální sezóně. Ten zaznamenal proti Pardubicím a divákům se za to v O2 aréně nezapomněl řádně poděkovat. Jak stylově oslavit jubilejní 300. utkání ve spartianském dresu, no přece přesnou trefou. Gol parádu předvedli v zápase s Chomutovem Lukáš Pech s jubilantem Petrem Kumstátem. Pech luxusně vybídl právě Kumstáta, který číhal před bránou a nasměroval puk do odkryté klece přesouvajícího se brankáře stezky. Otevřel tak gólový účet pražského celku, který v nedělním zápase rozstřílel Piráty 4-1. Střelecký koncert plzeňských hokejistů v 5. kole extraligy v Chomutově řídil útočník Vojtěch Němec. Na výhře Škodovky 9-2 nad neškodnými Piráty se podílel 4 góly a 1 asistencí. Hattrick zkompletoval po nevídané chybě golmana Dvořáka ve 47. minutě. My si tedy, Vojto, myslíme, že to schválně neudělal, každopádně doufáme, že ta suma do kasy moc nebolela. A ještě jeden hattrick v pátečním 5. kole, Tygři 7 góly rozložili Ševce. Golový účet duelu uzavřel 33 sekund před koncem Michal Bulíř, který dovršil svůj druhý extraligový hattrick. Čekal na něj 6,5 let a celkem 315 utkání. Ten, který dal naposledy, byl totiž z playoff 2012 a byl to tehdy i jeho vůbec první zápas ve vyřazovací části. Jen tak dál, Michale. Mistr urval v repríze finále 3 body až v těsném závěru, konkrétně 18 vteřin před koncem zásluhou mladičkého Karla Pláška. Ten vstřelil svůj úplně první extraligový gól a nejspíš i zatím nejdůležitější v kariéře. Zdá se vám tohle jméno povědomé? Ano, jde o syna Karla Pláška, momentálně hajícího barvy Přerova. Beznadějně poslední stále zůstává Chomutov, který na kontě nemá po 6 odehraných kolech jediný bod. V této zoufalé situaci ale zůstává hlavní kouč Pirátů Vladimír Růžička klidný. O místo se zkušený kouč nebojí a ještě celou situaci stíhá vtipně glosovat. Po 6. kole se stále na špici Tipsport Extraligy drží Litvínov, který je jediným týmem bez porážky. Na konci tabulky naopak zůstává stále bez jediné bodové radosti mužstvo Vladimíra Růžičky z Chomutova. A na co se můžete s O2 TV Sport těšit tento týden? V pátek 17 hodin a 45 minut vám nabídneme střetnutí Hradce Králové s Kometou Brno. V sobotu v 15.45 startuje studio k utkání Bílí Tygři Liberec, HC Olomouc. No a příští pondělí večer naslyšenou u dalšího dílu magazínu Ice Time. Mějte se fajn. Starting today with Klimek, Kuruna, Rusek, Kalina, Blaine and Honzik in the pipes. Here we go, let's go, boys.
Pro mě je to jasný, pojď, bráko.